Pan Odvárka je tady, tak se podíváme tady, jaký máme novinky. Inzerát na prezidenta v novinách, to se mi zdá dobrý, teda ta lhůta už vypršela, ale někdo už nevěděl kudy kam, tak dal inzerát. Hezký je, tady jsou všechny možné podmínky a na konci píše, že značka Ovčáček není podmínkou. V letadle zjistila, že její manžel nevěrný museli neplánovaně přistát. On dostal SMS-ku asi od milenky, pápá hezkou cestu nebo něco. Manželka to zahlídla, museli přistát. To, aby se člověk bál, když letí dneska, co se ještě může přihodit. Protože kvůli dvěma rozháraným přistane celý letadlo, že jo? Olga Lor, to bude jistě přezdívka, píše, teď se vrátila příbuzná z Prahy, potvrdila, že Praha je plná cizinců a tmavých tváří. Že místy, kudy procházela, to bylo tak, že až každý čtvrtý byl podle jejího úsudku Čech. Na Václavák obyčejní Pražané v noci nevytáhnou nos, je to prakticky no-go zóna. Já bych řekl, úsudek má debilní. Dámy a pánové, dovolujeme si vás upozornit, v našem obchůdku můžete platit pouze penězi, nebereme žádné karty, dokonce ani žaludské ESO. Děkujeme za pochopení. Karty neberou, ještě jsou na to hrdí. To tady je taky hodně. Ovce nejsou tupé. Členy stáda i lidi poznají podle obličeje i po letech. Mě zaujalo, že zjistili, že i po dvou letech ovce pozná toho člověka. Sorry, to jsem na tom hůř než ovce. A to je to, čím jsem začínal, genderová korektnost v New Yorkském metru. Hlášení, dámy a pánové, končí. Skončilo i v londýnském metru. Musí skončit i tady. Vítejte všechna pohlaví, všechny orientace, zkrátka všichni. A to je taky konec. A všeho. Tak.